Můj problém začal tím, že jsem si vždycky připadala tlustá. Měla jsem velkou slavost pro sladkosti. No a najednou se z toho stala závislost. Každý sousto vlastně muselo pryč. A začala jsem trpět bulimii. Vždycky jsem si zrcadle připadala obézní, tlustá, ošklivá. Ale vlastně jsem měla normální postavu. A snažím se z toho dostat. No tak ten můj problém začal ve 14, když jsem se přistěhoval s mámou z vesnice a našel jsem si novou školu, měl jsem tam i kamarády, dobrý známky, no a pak mě začali šikanovat. Bylo to až do střední, protože jsem neměl odvahu to říct. Já jsem měla jizvy, rány, které jsem si způsobila kvůli tomu, že mě máma mlátila. Ty mi nefunguješ, se z toho můžu zbláznit. Co ty tady chceš? Zase jsi přišla pozdě, jak si to představuješ tohleto? Já to nemůžu. Můžeš! Když jsem se vlastně řízla, tak to bylo úplně skvělé. Všechny problémy, všechno to ze mě spadlo a já jsem byla volná. Teďka jsem se z toho dostala, teda aspoň doufám, ale vždycky, když se objeví teďka nějaký problém, tak prostě mám strašnou chuť se zase říznout, protože aby to zase všechno spadlo. Ale vím, že kdybych se řízla, tak bych skončila stejně jako předtím. Já mám taky jizvy tady na ruce, ale z jiného důvodu. Prostě celý život jsem si říkala, že nesmím být na ničem závislá, ale stalo se. Až když jsem potkala prostě jednu partu lidí, jejíž hlavním cílem bylo fetovat. Když jsem pak přišla na střední školu, tak jsem si myslela, že to přejde, ale vlastně fetovala jsem dál i přesto, že jsem se s těma lidma přestala stýkat. Když jsem se k tomu pak zpětně vracela a uvažovala nad tím, proč jsem to dělala, tak mi vlastně došlo, že jsem to nedělala kvůli těm lidem, ale kvůli sobě, kvůli svým problémům. No a proto jsem vlastně tady, abych se prostě zbavila té závislosti a prostě abych s tím skončila. No, takže když mi bylo 13, tak jsem začal s frajeřiny kouřit. Potom se do toho přidal ještě alkohol a postupem času se z toho stala závislost. Potom jsem potkal úplně skvělou grupu lidí a do té grupy jsem vlastně přitáhl chlast, cigára. Všem se to líbilo a tam vlastně si všichni uvědomili, že se takhle žít nedá. Takže toho nechali a mě nechali. A já jsem si uvědomil, že to nejsou ti správní kamarádi. A pak jsem začal hulit. Potom jsem přišel jednoho dne nalitej úplně jak duga do školy, na střední školu a vyhodili mě. A teď jsem tady s váma a chci se z toho dostat.